Ahoj holky a kluci, my vás vítáme v divadle Radost. A máme pro vás takové malé překvapení. Ano, ano. Paní kolegyně, a já mám na vás hned takovou otázku. Jestli pak jste se těšila na Vánoce? No, já jsem se těšila, ale jestli pak se těšili i naši malí diváci? No, já věřím, že ano. A že stejně jako já dnes otevřeli poslední okénko na adventním kalendáři. A jestli pak víte, s jakým číslem to okénko bylo? Já to teda vím. No a co vy, holky a kluci, víte, jaké okénko jste dneska otvírali? Určitě to víte, byla to 24. Výborně. Přesně tak. A v neděli jsme si zapálili poslední svíčku na adventním věnci. Kolikátá to byla svíčka? No, já to vím. A vy to víte. Byla to 4. svíčka, správně. Tak to bychom měli. Já jsem se těšil na Vánoce. Já jsem se taky těšila na Vánoce. Vy jste se taky určitě těšili na Vánoce. A představte si, že na Vánoce se těší i zvířátka. No, tak už nebudeme zdržovat. A jdeme na to. Byl jednou jeden domeček a v tom domečku bydleli babička a dědeček. Špatně. To je špatně? Mhm. Aha, tak ještě jednou. Ještě jednou. Výborně. Byl jednou jeden domeček a v tom domečku bydleli loupežníci. Zase špatně. To je zase špatně. Ano. Pane kolego, já doufám, že víte, o kom a o čem dnes budeme vypravovat. Ale jistě, paní kolegyně, vždyť já jsem si jenom tak trošku vánočně zašpásoval. Je přece jasné, že v tom domečku bydleli dva skvělí kamarádi a je o nich dokonce veleznámá písnička. Určitě ji všichni dobře znáte, tak zpívejte s námi. Kočka leze dírou, pes oknem, pes oknem. Nebude-li pršet, nezmoknem. Nebude-li pršet, nezmoknem. A druhá sloka taky. Ano. A když bude pršet, zmokneme, zmokneme. Na sluníčku zase uschneme, na sluníčku zase uschneme. No to bylo krásné. Výborně. Děkujeme, že jste se k nám přidali, můžete si zatleskat. Paní kolegyně, netleskejte a odložte nástroj. Tak jo. Výborně. A teď už naposledy. Ano. Byl jednou jeden domeček. A v tom domečku bydleli pejsek a kočička. Bylo to dávno, předávno v dobách, kdy se ještě pejskové a kočičky měli navzájem v úctě. Pejskové neproháněli kočičky a kočičky na pejsky neprskali. Kočičko, rychle z pelíšku. Nech mě ještě chviličku spát. Ale no tak, žádnou chviličku. Kočičko, už je to tady. Jau, a co je tady? Ty protivo. Podívej se z okénka. Padá sníh. Je, ukáž. No opravdu, pejsku, to je krása. Že jo. Pejsku? Ano. Budeme sáňkovat. Ano. Jedu. Budeme. A ne jenom to. Budeme lyžovat. Jedu. Budeme. A ne jenom to. Budeme bruslit a jezdit na klouzačce. Budeme. A ne jenom to. No budeme
No já už nevím co. No kočičko, přeci. Hop, hip. Když padá sníh, tak budou brzy co? Aha. Budou brzy Vánoce. A když budou Vánoce, tak přijde i... Ježíšek. Já, kočičko, a přinesi nám dárky, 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 dárečky, dárky, dárky, dárečky. No dár... jo, jenomže Ježíšek nosí dárky pod nazdobený stromeček. A my žádný stromeček nemáme. To máš pravdu, kočičko. No tak víš co? Co? Tak půjdeme do lesa a ten nejhezčí stromeček si přineseme domů. To dá rozum. Tak jdem. Je, pejsku, počkej. Venku mrzne, až to praští. To by ses mi v lese pěkně nachladnul a celé Vánoce bys proležel v posteli. Ale kočičko, já mám teplý kožíšek. Já se zimy bát nemusím. Ale pojď dovnitř. Upletla jsem ti čepici a šálu. Cože? Je, čepici a šálu. Teda, to se ale mám. Podívej. Ukaž ty šálu, kočičko. Ta je krásná, že ano? No jo, ta je krásná, ano. A je pěkně dlouhá. No dlouhá, ta je úžasná. A teplo. Kočičko, kočičko, honem, honem, vytáhni tu šálu. Vytáhni? Ano, vytáhni. Tak, je. Tak já musím zatáhnout. No. Ne, tak ty musíš zatáhnout. Je, kočičko, tak musíme spolu. Raz, dva, tři. Jejda, co to bylo? Kočičko, to byl průvan. No. Aha, průvan. Výborně, musíme zavřít okénka. No jo. Výborně. Průvan nám vzal šálu. Jo. A teď ti nasadím tu čepici. Ano. Tak. Já vůbec nic nevidím. No jo, upletla jsem ti malinko větší. Malinko? Vždyť to je čepice jak promejvěda. Pšik. Musím ti ji spravit. Ale kočičko, nemusíš. Já mám totiž nápad. A jaký pejsku? No kočičko, já si totiž kolem hlavy omotám ručník. Je, no tak to jsem opravdu zvědavá, jak budeš vypadat. No tak, dívej, tak. Je, ty vypadáš legračně. Ale to vůbec nevadí, hlavně, že mi nebudou mrznout ouška. No jo, kočičko. Co? Ale co ty? Tobě zima nebude? Nebude. Já jsem na sebe nezapomněla. To jsem tedy opravdu zvědavý, co si ta kočička pro sebe připravila. Bambulky teď frčí. A pejsek si hodil sekirku přes rameno a už si to oba kráčí k lesu. Au. K lesu. Pravda. Daleko to neměli. To proto, že domeček pejska a kočičky stojí přímo na kraji lesa. Tak jdeme! Uhu. Ano, tak výborně, jdem. Kočičko! Jdeme! Padá snížek, bílý den, do klapek nám štípe mráz. Stejně jdeme rádi ven, už je tu vánoční čas. Lala. Podívej, to je ale krásný stromeček. Jo, ten se bude Ježíškovi líbit. Mm-hmm. A počkej, až si ho doma nazdobíme. Budeme ho mít krásnější než stromeček u lidí. Ano. A vejde se pod něho hodně dárků. To je pravda, kočičko, ale teď hlavně ustup, ať tě neseknu. Jo, tak jo. Připravit se, pozor. A... Zadrž, chlupáči. Co tu děláš, ušáku? Málem jsem tě seknul. Opla, od soby. Chvíli jsem si zřímnul. Co? Je, pejsku, co to máš na hlavě? Pejsek s ručníkem na hlavě. Vypadáš jako zmrzlina.
Posměváčky vyloženě nenávidím. A pejsek, hrdina, vypadá jako zmrzlina. Tak, wabla. Kočičko, a teď už toho mám vážně dost. Vyprášíme tomu posměváčkovi kalhoty. Za ním je tamhle a hopla! Jo, a je pryč. No, tady, máme ho, kočičko, máme ho. Teď už nám neuteče. Je kočičko a zároveň. Guys. Schovám se za strom. Děti, neviděli jste někde zajíce? No, neviděli jste zajíce. Jo, že je za stromem? Za strom. A. Hopla. Kdo to kdy viděl, aby pes a kočka dohonili zajíce na zdárek nádhery. Hopla! A pamatuj si, zajíci, že Ježíšek posměváčkům dárky nenosí. Správně, kočičko, nenosí. Také máš bouly. Také, ale já toho zajíce jednou dostanu a pěkně to schytám. Jo. Tak, tvůj. Jde se sekat. Jo. No, doufám, že už pod stromečkem nikdo není. Tak. Jo, tak počkej. Připravit se! Pozor! A! Kočičko. Já nemůžu. No, přece neporazím tak krásný stromeček. Mě je ho taky líto. Že jo? Pejsku, co? Já mám nápad. Jo. Co kdybychom si ho ozdobili tady, na kraji lesa? Tedy, kočičko, ty jsi ale hlavička. Stejně na něj z našeho domečku uvidíme. A Ježíškovi je bez tak fuk, jestli naděluje dárky v pokoji, v kuchyni, no a nebo právě na kraji lesa. No jo. Ale jak Ježíšek pozná, že je to právě náš stromeček? Kočičko, to je přece úplně jasné. Pozná to podle toho, jaké na něj dáme ozdoby. Aha, třeba myšku nebo dvě. Všechny děti mají krásný stromeček. My jej ale budeme mít pejskovsko-kočičkovsko-krásný. No a na takovém stromečku nesmí chybět busty. Jojo. Bustíky, ty nesmíky dvě. Tak, už je nesu. Pomůžeš mi s nimi, kočičko, prosím? Ano, pomůžu. Tak tady máš prostředek někde, tady je prostředek, výborně, a věšíme. Ukáž, dej mi ten druhý konec. Tak, tady. Výborně. Aby se mohl Ježíšek pochutnat, musí být na stromečku samé dobroty. Čokoláda. Ano, ano, čokoláda. A já přinesu syrečky. Jo, syrečky. Kočičko, už je nesu. Ano, syrečky stromeček krásně provoní. A taky smetanu. Ano, ale smetanu v krabičce, aby se nevylila. Neboj. Takhle jsem. Je, kočičko, a nesmíme vynechat kostičky. Jo, kostičky budou na stromečku ta největší paráda. Dívej, nesou jednu i pro tebe. Děkuji. Tak, výborně. A dáme ji nahoru a hop. Tak, a je to. No, vidíš to, kočičko. No, jenomže pejsku, co? Ještě by to chtělo něco na špičku. Na špičku? No. Konvičku. Tak jo. To se pěkně rýmuje. Na stromeček na špičku zavěsíme konvičku. Tak tady je. Výborně, kočičko. A víš co, aby tady stromečku nebylo smutno, tak musíme postavit sněhuláka, že jo? No jasně. Konvička na stromečku. To je ale pěkná pitomina. Ale nech toho zajíci. A nenechám. Tu máš. Jouvaš. Hopla. Tak to se řekne. Tak ať. Hopla. Vidíš, tak se musí na posměváčky, kočičko. Tak a teď mi prosím půjč tu konvičku. Ano, pejsko. A hop. Na stromeček, na špičku.
Zavěsíme konvičku. A je to hotovo, kočičko. To je krása. Že jo? Mňau, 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 narodil se. Ach, radujme se. Mňau, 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 pilně. Ach, ach, neomylně. Ježíšek na sedně. Mňau? Ruf. A to je konec našeho dnešního vypravování. Zítra se dozvíme, jak to bylo s Vánocemi u pejska a kočičky dál. A my doufáme, že si dnešní Štědrý den užijete, že pod stromečkem něco krásného najdete a že hlavně budete se svojí rodinou. Takže zítra nás sledujte opět v 10 hodin. Ahoj! Ahoj!